Dobrý den, sešli jsme se tady, aby jsme si ukázali další video, jak pracovat v TurboCADu. Dneska si vytvoříme botník. Začneme tedy tím, aby jsme si nastavili správný pohled. Najdeme si zde na krychly a nastavíme si izometrický severo-východ a budeme tvořit dneska v 3Dčku. Vytvoříme si nejdřív obdélník, což bude deska botníku. Zde si vybereme nástroj krychle. Klikneme do prostoru, vytváříme krychly, zmáčknu tabulátor a napíšu rozměry 1000, tabulátor 400 a tabulátor 25. Odzumuju a mám první desku, což je sedátko našeho botníku. Nyní vytvořím nohu botníku, opět si mám vybraný krychly, vytahuji, zase dám tabulátor a rozměry budou 25 a 400 x 500 na výšku. Tak, mám teď tyto dva objekty a chci je k sobě uchytit. Vyberu si tady nástroj vybrat, kliknu do nohy a potřebuji změnit pozici referenčního bodu, zmáčknu tedy D, přiblížím se k hraně toho vršku, zmáčknu M a tento bod se mi umístí na střed bodu nebo na střed toho objektu. Teď to budu chtít tuto nohu přiblížit nebo spíš spojit s vrchní deskou. Kliknu tedy zase za ten referenční bod, přibližuji se k desce, zmáčknu opět M a tyto dvě desky se mi spojí. Když to oddálím a takhle se kouknu, zkontroluji, tak vidím, že ty desky na sobě krásně sedí. Opět si kliknu na bod nebo na krychly, abych měl pohled takhle hezky. Teď budu chtít skopírovat tuto nohu na druhou stranu. K tomu použiju nástroj zrcadlení. V první řadě teda musím si označit, co chci kopírovat, zrcadlit. Kliknu si na zrcadlení, přejedu na vrchní desku, budu mít kurzor na této desce, zmáčknu M, což mi ukáže, že se budu zrcadlit podle středu této desky. Tabulátorem si dám úhel 90 stupňů a dám Enter. V tu chvíli se mi ozrcadlila i noha na druhou stranu. Opět, když si kliknu a držím kolečko myši, můžu rotovat a zkontrolovat si, zda mám správně ty místa na sobě, že navazují. Tak vrátím se zase na pohled bočmo, nebo pohled bokem. Teď budu chtít udělat ještě vnitřní poličku a tuto vnitřní poličku udělám následujícím způsobem. Kliknu si na vrchní desku a tuto desku budu chtít posunout o nějakou dobu dolů. A to udělám následujícím způsobem. Abych mohl něco kopírovat, dám zmáčknu si tady a vyberu udělat kopii. Teď kliknu na delta Z, tady dole ještě, a napíšu 240, dám Enter a vytvořila se mě další kopie. Akorát se mi udělala nahoru, takže to smažu a ještě jednou kliknu si na vrchní desku. Kopii mám stále zapnutou. Delta Z je minus 240 a posunula se mi polička o 240 mm dolů od vrchní desky. Kopie si vypnu a teďka vidím, že ta polička je moc veliká. Musím ji tedy zmenšit a to udělám tím, že velikost této police zmenším o tloušku nohou, k
Každá noha má 25 mm, tedy 1000 minus 50, takže to je 950. Teď koncem vytvořil vnitřní poličku, opět si vrátím pohled a mám botník hotový. Aby to bylo všechno správně, tak si ještě do tohohle z toho nákresu vytvoříme kolíky na spojování těch materiálů. Tento botník nebude mít záda a všechno bude skolíkované. Takže aby jsme mohli pokračovat dál, je potřeba si vytvořit kolík. Takže najdu opět na 3D objekty, vytvořím si válec, dám si poloměr 8, průměr 8 a výška 40 mm. Teď si tento kolík vezmu. Takže mám ten kolík, dám si ho sem, zmáčknu Shift, Enter. Kolík mám umístěný. Změním si pohled na světovou rovinu. V tuhle tu chvíli bych potřeboval ještě ten kolík posunout takhle výš a mám kolík na místě, které potřebuji. Tak v tuhle tu chvíli si zase změním ten pohled a kolík budu potřebovat posunout od kraje, takže do Y si dám minus 40, abych byl minimálně těch 20 mm od kraje. V tuto chvíli skopíruju a vytvořím duplikáty těchto kolíků. To udělám následujícím způsobem. Označím si kolík, kliknu na lineární kopii, kterou si natáhnu takhle sem, dám tabulátor, tady bude 0, krok Y, je prosteč 96 mm, což je násobek 32 a nastavím si, že chci 4 kolíky a dám Enter. Vytvoří mi to zde 4 kolíky. To samé udělám i na druhé straně, takže nejprve si zmáčknu udělat kopii, vezmu si kolík, dám ho zase do tohoto místa, zmáčknu Shift a vytvoříme si zde kopie kolíku, kopii opět vypnu, kouknu se, kde, jak mám umístěný ten kolík, tohle se mi ještě nelíbí, takže si ho umístím takhle sem, zase s Shiftem si to vycentruju. Kolík bych měl mi teď zase uprostředka toho dílce, kouknu si na to ještě radši z boku, zkontroluji si pohledy, vidím, že vlastně tenhle kolík není na správném místě, proto ho opět posunu na těch minus 40. Vrátím se na ten základní pohled a zase nakupuju kolíky do boku, takže lineární kopie natáhnu, dám Enter, 0, 96, což je rozteč kolíků, 0, počet 4. A udělal jsem zde další 4 kolíky. Toto ještě budu opakovat u poličky, takže opět si vezmu jeden kolík, dám si kopii a tu si dám klidně někde bokem, takže si vezmu ještě jednou kolík, mám kopii, vytáhnu si ho ven, kopírování zruším. Tento kolík potřebuju otočit o 90 stupňů v Y-nový souřadnici. Tak mám kolík, který opět chci dát vlastně do té poličky, takže si ho chytnu, dám si ho sem, zmáčknu Shift. Takhle si ho kliknu a mám ho tam, kde potřebuji. Teď opět tento kolík kopíruju, vezmu si tedy
kopii, tady vezmu si lineární kopii, natáhnu do boku, tabulátorem 0, 96, 0, 4 kolíky a mám je tady vytvořené. Teď konci opět vezmu, nastavím kopírování, kliknu si na válec, který přesunu zase na druhou stranu, dvojklikem na shift, takhle zase přiblížím se na místo, kam chci uložit ten kolík, dvojklikem na shift se mi tam kolík umístí a opět kolíky rozkopíruju do boku, tabulátor 0, 96, 0 a 4 a mám další 4 kolíky. Přepnu si zase na severovýchod pohled a mám připravený bodník. Posledním krokem pro finální úpravu je ještě odečíst a vytvořit vlastně do těch jednotlivých dílců díry. A to uděláme stejným způsobem, jako jsme dělali už v předchozích dílech, a to je pomocí boolovských operací odečítání 3D objektů od sebe. Najdu si tedy na modifikace, modifikace 3D objektu, boolovské operace a 3D rozdíl. Předtím, než na něco začnu klikat, si dám pravým tlačítkem do prostoru a dám neodstraňovat odečet a budu odečítat jednotlivé věci od sebe. Nejprve si kliknu na desku a od ní odečtu válec. Zase deska, odečíst válec. Deska, odečíst válec. A takhle, tady tím způsobem, musím udělat všechny kolíky. Takže deska, odečíst válec, deska, odečíst válec, deska, odečíst válec a deska, odečíst válec a zase tady nahoře, deska, odečíst válec, deska, odečíst válec, deska, odečíst válec a takhle jedu se všemi body. Samozřejmě ještě nesmím zapomenout udělat i do vrchní části tu díru, takže těch kliků v tomhle případě je opravdu hodně. A to samé ještě tady dole, takže musím odečíst z této desky tento kolík, z této desky tento kolík, z této desky tento kolík, z této desky tento kolík a to samé udělám na druhé straně. Tady si to přiblížím. Deska, kolík, deska, kolík, deska, kolík a ještě jednou druhá deska, kolík, je toho hodně, deska, kolík, deska, hodně klikání, ale je to potřeba pro tu představu, aby to tam bylo správně. Ono totiž z TurboCADu se ty výkresy dají i vygenerovat do CNC strojů a když byste tohleto špatně udělali, tak se to pochopitelně špatně vygeneruje a CNCčko to udělá jinak, než je potřeba. Tak, teďkon jsme si všechno odečetli a výmuli a mělo by to být připravené. Teď se ještě můžeme vyzkoušet tu skřínku rozebrat, pokud a zkontrolovat, jestli je na ní všechno správně. Vidíte, že kolíky mi tady zůstaly, díry v tom dílci mám připravené, to samý můžu udělat, když si to posunu takhle do boku. Mám tady díry pro kolíky, tady mám kolíky a když si vytáhnu ten kolík, tak by tady měl, tak tady je i ta díra. Takže takhle jsem si všechno vlastně vytvořil a připravil, abych si vrátil zase ten bodník zpátky, tak klávesou Ctrl Z to všechno vrátím do původního stavu a mám hotovo. Já vám děkuji za pozornost, přeju vám krásný den a brzy zase na shledanou.